Velká francouzská revoluce. Významný mezník v evropských dějinách. Kolik historických studií, románů i velkofilmů bylo už věnováno statečnosti prostých lidí a jejich heroickému boji s tyranií hydry aristokracie a vysokého kléru, jež žila pouze s vrhlými zábavami a dekadentními hrami. Ale jak přesně ten zvíravý a nechutný život šlechty vypadal, o tom se už příliš neví. Je proto důležité konečně prozkoumat blíže i toto méně atraktivní téma. Znalci ale tvrdí, že opravdu kvalitní šňupeče chutná nejlépe takto, dovolí vaše paní. Musíte k nám někdy všichni přijít ke svatému přijímání. Hostie, které můj kaplan podává, jsou skutku vynikající. To je tedy celá historie o panu Debré. Nehodláte z toho snad vyvodit, pane de Gramont, že muži potřebují vícero žen? Či že snad k tomu mají dokonce jisté morální právo? Bůh přece stvořil Adamovi toliko jednu Evu. Jistě, madam. Bohužel však tomu použil jeho žebro. A takových žeber máme, jak sama uznáte, tuším, ještě několik desítek volných. Povedený. Ale paní Deskider musí mluvit. Já myslím, že mohou existovat i věrní muži. Mé vlastní manželství je toho nejlepším příkladem. Vy a příklad věrnosti? A co vaše pověst? Pouhá historie. A co vaše nová žena? Vždyť je, odpusťte, nejméně o 20 let starší než vy. Vy je půl roku ve Versailles, ale vy tvrdíte, že muž vašich návyků... Ano, tvrdí. Má paní je totiž žena neobyčejných kvalit. Své dny většinou trávím čtením jejich dopisů a ve svých myšlenkách stále prodlévám v její vzácné osoby a naší lásky. Ale to je hezké. To tedy musí být, můj milý Gramonte, hotová Šeherezáda. Dovede-li vás líčením tamního počasí tak zaujmout? Nepíše jenom o počasí. Často si také vymýšlí rozličné mravoličné či žertovné příběhy, v jejich líčení je hotový mistrem. Chcete-li, mohu vám přečíst její poslední dopis, který přišel dnes dopoledne a k němuž jsem se ještě nedostal. Nebude-li mravoličný přes příliš? Prosím. Dopis. Řekněte, má drahá choti, jakou jsme si my posílali upomínku naší lásky v době, kdy jsme ještě nebyli svoji. Nestyďte se. Ale to se nehodí před ctihodným otcem. Vsadím se, že myslíte jablka lásky. Ale za to se přece nemusíte rdít. Ta jsou dosti běžná. Jablka lásky? No. Vezmete jablko. Prosím. Oloupané jablíčko, mé dítě se skryje v nějakém vhodném zákoutí těla, kde se ponechá po několik hodin, dokud sladká dužina do sebe nevstřevá omamnou vůni milované bytosti, aby jí tato mohla přenechat
svému druhu či družce jako upomínku po dobu jejich vzájemného odloučení. Lauro, miláčku, ta jsou pro tebe příliš veliká. Škoda jen, že jablka hníjí a nemohou tedy navždy uchovat onu nenapodobitelnou svěží vůni, kterou měly naše milé jako pany. Vůni sladší, nejšťavnatějšího plodu ovoce. Zde připí na vítězství své choti nad všemi ženami, které jsem vypoznal. Když před lety posílala svému prvnímu milenci z kláštera jablíčka ještě panická, trápilo jí to tež co vás, ale hned si věděla rady. Přikázala mu vypálit z nich destilát, kterého bylo celkem několik láhví. A když pak byl zabit v souboji jejím prvním manželem, zdědil památku na její nevinnost on. No a po 4 dalších manželech zbylo nyní trochu i pro mne na její důvtip. Na důvtip mé choti hraběnky Sylvie de Gramont. Bravo! Přišel dopis, pane. Přejete si jej otevřít? Běž. Udělám to sám. Tento žert vznikl tak, že jednou nevzala služebná mé ženě na cesty její oblíbené dopisní papír. A musela tedy hned sama na místě posloužit jako náhrada. A od té doby má žena někdy neodolá, když uvidí dívku s vhodnou pletí, která si přímo sama říká nějaký hezký příběh. Čtěte, prosím, jak se daří paní de Gramont. Vaše paní má v skutku překrásný rukopis. Musím vám důvěrně prozradit, že moje žena hrozně škrábe. Drahý manželi, doufám, že jste mi věrní a nezavadíte o jinou ženu ani jediným pohledem, jak jste mi přísahal. Zdejších mužů se bát nemusíte, neboť jak mi důvěrně sdělil generál. Vzdálíme se, pokud je tam něco příliš intimního. Ne, je zde začerněno několik řádek. Nerozumím tomu. Venku jsou rebelie, pane. Všechny dopisy z Versailles cenzurují vojáci. O bože, povstání, matičko. Ale dítě, všechny tyhle novodobé ideály humanismu a rovnosti všech lidí jsou přece tak vzrušující. Nedávno tucet žoldáků přepadlo klášter a znásilnili tam mou sestřenku. Má žena ale prohlásila, že jim rozumí. Revoluce musí být pro lid báječné rozptýlení. Proč by je také jinak stále podnikali? Dokonce se domnívám, že to musel být velice vzácný zážitek i pro vaši sestřenku. No dobrá, hraběnká tucet vojáků, uznávám, je to jistě lákavá zkušenost, ale jakou může mít takový vztah budoucnost? No, abyste nebyl překvapen. Ale pokračujeme. Kde jsme to přestali? Pojďme ke stolu. Tam se vám bude listovat pohodlněji. Chcete-li, mohu vám obracet stránky. Ano, tak to bude v skutku lepší. Příběh, který vám dnes posílám, zde vyprávěl jeden nudný patron. Bůh ví, kde jej sebral. Nejblíže pravdě bude, že si jej vybásnil vlivem mé hrdosti a neústupnosti, s jakou odrážím jeho dvoření. Takže mi chtěl naznačit, že přílišná pýcha předchází pád. Hrdinku nejmenoval, ale já ji budu bez obalu nazývat svým jménem a nebudu vám bránit, abyste si ji nepředstavoval jako svou Sylvii, když ještě byla na vrcholu své krásy. Tedy, Merci. příběh hraběnky Sylvie. Hraběnka Sylvie ze vznešeného a prastarého rodu de Rohan přišla nešťastným řízením osudu o všechen majetek. Již to však se nehodlala vzdáti pohodlného, ba rozmařilého života, kterému zvykla. Přijala se sebezapřením nabídku k sňatku od zámožného rytíře Kristiana, jehož již předtím 3krát odmítla, jelikož jim z celé duše pohrdala.
hned po sňatku, snad ze vzteku, že takto dobrovolně zaprodala svoji nezávislost, začala naplno a takřka zuřivě užívat majetku svého chotě. Peníze rozhazovala plnými hrstmi za šaty a šperky, drezurovala surově služebnictvo a nejlepší rytířovi koně štvala cestou necestou jeho lesy, kde střílela po tuctech zvěř a pytláky. Avšak do malého cípečku svého tmavého lesíka, který jediný přinesla vědem, svého manžela ani za nic vpustit nehodlala. Není proto divu, že tento nepřístupný bohem zapomenutý kout, na jehož zprávu paní sama nestačila, se Sylvii vymkl z rukou a časem zcela zdivočil. Řečeno s Hamletem, čím více hrála netýkavku, tím hůř jí ďábel pálil v zadku. Ale Matinko, zdá se mi, že Hamlet nikde nic takového neříká. Ale dítě, to je přece úplně jedno. Náhodu třeba z podivné žárlivosti či škodolibé krutosti zastřelila k uší nejmilovanějšího rytířova sokola. A když její choť sám omlouval, že splést se může každý, tvrdila mu, že se nespletla, že je to přece krásná sluka, žádný sokol. Kristián byl na rozpacích, co říci na tak nestoudnou lež. A tu Sylvie začala velmi roztomile švitořit a žadonila. Řekněte, že je to sluka. Řekněte, že jsem trefila krásnou sluku. Já přece nikdy nechybím. Kristiáne, řekněte. Je to sluka. Je to sluka slukatá. Když nakonec její choť celý okouzlený připustil, že ano, byl pak ovšem donucen několik soust ze svého nejmilejšího sokola pozřít k večeři. Jindy si zase Sylvie vzala do hlavy, že její choť věnuje příliš mnoho pozornosti komtesce Lauře. Lauro, zlatíčko, to je přece jenom schoda jmé. Tedy Lauře, která byla jednou z panen, jež si zde ve zbožném prostředí měli zjemňovat své mravy a cvičit se v ručních pracech. A potrestala ji veřejně 6 ranami jezdeckým... jezdeckým bičíkem, navzdory Kristiánovým protestům, že takový ponižující způsob není vhodný pro dívku urozeného původu. Navíc schovanku jejich pána vévody z Glostru. Sylvie toho ani v nejmenším nedbala a zdálo se, že křik a pláč nešťastné komtesky je pro její uši tou nejsladší hudbou. Rytířovi trpělivosti však přece jen jednoho dne přetekl. Tehdy k němu vešel Kristiánův vrchní myslivec podivně ustrojen. Co se ti stalo? Mluv přece. Paní hraběnka mi na... Pardon, monsieur. Děkuji vám. Na výšce dle svého zvyku vytrhla opratě a hnala koně plnou rychlostí cestou necestou nebezpečnou soutězkou Tak dlouho,
dokud neupadl a nezlomil si nohu. Spěněné zvíře, utržené z postroje, kulhavě povstalo a odbelhalo se do lesa, kde se jistě stalo kořistí vlku. Hraběnka je zdráva a čeká na místě, dokud jí nepřivedou nového koně. A ty ses přitom zranil? Ne, pane. Hraběnka Sylvie mi vytrhla jazyk, napsal vrchní myslivec a Kristián se vyděsil. A zač, pro boha živého? Proklel jsem ji, napsal myslivec. Řekl jsem, kéž by také ona byla jednou bezbranným tvorem jako kůň, kterého zmařila a okusila na vlastní kůži krutost lidí, jako je ona sama. Hrabě znal toho muže od malička jako spravedlivého a poctivého a tak musel uznat, že měl úplnou pravdu a míra byla překročena. Vzpomněl si na další Sylvíny ukrutnosti a hlavně na příhodu se sokolem Slukou, která mu vnukla určitou myšlenku. Svolal tedy všechno služebnictvo, aby jim přikázal a pak... Co přikázal? Ale já nevím, nemohu to přečíst, je to tady celé rozmazané. Přepadli nás, pane. Museli jsme utíkat a bylo horko. No, tady už je to mnohem lepší. Sylvie, rozuřená dlouhým čekáním na nejvyšší míru, se už chystala, jak uvítá služebnictvo svým bičíkem. Ale ani ve snu nečekala přivítání, které měli oni přichystáno pro ní. Než se nadála, vrazil jí mezi zuby udidlo, které zarazilo proud jejich vzteklých nadávek a uzdu předali Štolbovi, který ji vlekl na zámek. Vzteky téměř šílená Sylvie vůbec nechápala, co to má všechno znamenat a zúřevě se pokoušela osvobodit. Nakonec ale musela poslušně klusat po boku koně, nechtěla-li být vlečena po zemi. Když konečně dorazili na nádvoří hradu, Sylvie, neuvyklá chodit po svých, sotva popadala dech. Rytíři sdělili, jak bylo domluveno, že hraběnku nemohou nikde najít, že bude možná někde v lese, že našli jen její klisnu, která je, jak může vidět, celá zpěněná. Tak ji odveďte do stáje. Kristián tedy rozkázal, ať hraběnku najdou do soumraku, i kdyby měli pročesat celý les. A tuhle splašenou klisničku ať dovedou do stáje, odstrojí a vyhřebelců. Sylvie se nestačila divit. Ale viděl jsem tu novou kuchařku. Tu máš randu. Tu Petra. Netřeba dodávat, jak divoce se hraběnka bránila hrubým dotekům lůzy, když z ní byly svlékány šaty a její jemná kůže byla drhnuta hrstmi svalů. Když jí sundali udidlo, zahrnula je proudem nevybíravých kleteb a hrozeb. Avšak muži jakoby je vůbec neslyšeli a vedli nestydaté řeči o jejím divokém temperamentu a dobrácky ji poplácávali po zadnici. Když konečně odešli, Sylvie se hltavě napila vody ze žlavy. Otruby však pozřít nedokázala. Vzpomněla si na kletbu myslivcovu, za kterou mu vytrhla jazyk, a začala se bát. Kéž by to vše byl jenom zlý sen, z něhož se na zítří probudí ve své posteli na hedvábných prostěradlech. Druhý den ji však probudili hlasy podomků a jejího chotě. Muži usoudili, že když kobila leží a nežere, bude nejspíše nemocná a nejlépe bude zkusit klistýr, zabalit ji do deky a povodit jí po dvoře. Kristiáne, ale já nejsem nemocná. Ach, kobylko, kdybys tak uměla mluvit, mohla bys mi říct, co se stalo s mou nebohou Sylvií. Ale to jsem přece já! Co to mě neslyšíš? Jak smutně řechtáš. Jistě něco víš. Škoda jen, že ti nemohu porozumět.
Když byl do útrop Sylvie vpraven nemalý objem koňské stříkačky, rytíř poručil nasadit uzdu a nejméně hodinu vodit po hradním nádvoří, kde v tuto hodinu bylo dosti lidí, včetně komtesky Laury. Lze tedy pochopit muka, která zažívala hraběnka, která už déle nemohla vydržet, a před těmito všemi se nakonec s velkým hlukem a hřmotem vyprázdnila. Nejhorší ovšem bylo, že ani takto nebudila pozornost hodnou hraběnky, nýbrž pouze jako kůň kálející na dvoře. Takže Sylvie pomalu začínala věřit, že jí ten špinavý pacholek přece jenom zaklep. Když mu ale vytrhla jazyk, jak teď budu moci odvolat své kletby. Zoufala si. V noci se bála ulehnout, aby snad nepokračovali v té hrozné léčebné kůře. Já už bych jí odpustila. Nebohá Sylvie. Jednoho dne vešel do Sylvíny stáje špinavý kluk od koní. Na té nesu vám něco na přilepšení, krásná paní. Jakže? Ty mě vidíš? Jistě, krásná paní. Řekni honem, co vidíš? Je to hříva? Ne, krásné černé vlasy, hebké jako samet. Ach bože, a co ještě vidíš? Jsou tohle hrubá koňská kopyta? Ne, ty dvě nejjemnější dlaně stvořené snad jen klaskání. Ano, mé dítě. A co ještě vidíš? Je snad tohle plochá koňská hruď? Ne, krásná ženská ňadra má paní. A tam vzadu, je tam snad ocas z koňských žíní? Ne, jenom pár kudrlinek zakroucených jako ozdobná písmenka v Bibli. Což pak ty umíš číst? Ne, ale občas si v ní tak listuji a zbožně jí líbávám. Tak na co ještě čekáš? Hraběnka Sylvie pocítila k tomu špinavému chasníkovi takovou vděčnost i něžnou náklonnost, jako ještě nikdy k nikomu v celém svém životě. Takže žádný div, že mu nakonec dovolila vše, co tak vytrvale odpírala svému choti. A ještě mu děkovala, když slíbil, že přijde i na druhý den, ačkoliv jí onu svatou knihu poněkud natrhnul. Jaké však bylo hraběnčino rozčarování, když druhou noc přilepšoval ten zvrhlík k lisně ve vedlejším stání. Máte krásné černé vlasy, hebké jako samet. Máte ty nejjemnější dlaně, má krásná paní. Byl to mládenec úchylné letory, který si dopřával s kobylami zapovězených rozkoší, jelikož jeho matku, právě když jej nosila pod srdcem, pokopal na dvoře splašený kůň. Sylvie, plna beznaděje, zaplakala. Přerušuji zde na chvilku své vyprávění, můj drahý choti, abych podotkla, že tady se historka toho mého ctitele začala stávat nudnou a spěla k předvídatelnému konci. Takže jsem se, jak jste si jistě všiml, chopila otěží já a přes jeho koktavé protesty ji dokončila po svém. Po mém soudu vtipněji. Ostatně jsem přece Sylvie. Doufám, že rukopis není roztřesený přes příliš. Jistě jste postřehl, že ta vnímavá dívenka se při určitých pasážích prohýbá a chvěje jako skutečný list jemného papíru. To je ovšem daň za to, že jsem se snažila najít pro příslušné pasáže patřičná místa, což jste jistě postřehl a docenil. No, ale zpět k naší hrdince. Myslím, že jste potrestaná už dost. Stačí mi jediné slovo vašeho pokání a já zruším to prokletí. Hraběnka seznala, jak se věci mají. Že se nezbláznila ani ji nepotrestal Bůh. Nýbrž jenom ten její skrček. Zatvrzele mlčela.
Poznala jste už, že pýcha předchází pád? Nepředchází. To bylo poslední slovo, které od ní Kristián slyšel. Sylvie se zatvrdila a ač trpěla hlavy žízní a ponížením, nehodlala ustoupit a vytrvale odmítala pokání, takže rytíři pobouřenému takovou způpností nezbývalo než vytrvat, byť by měl zajít dále, než sám původně chtěl. Nastával totiž čas, kdy se ke klisnám vodil plemenný hřebec. A Kristián si byl jist, že taková hrozba už jistě musí Sylvii přivést k rozumu a zlomit její ďábelskou zvůli. Chce se mi čůrat. Sylvie velmi dobře znala hřebce Samsona. Sama jej dříve často sedlala a nemilosrdně jej štvala kopáním do slabin. A teď by tomu mělo být opačně. Nemohla se ubránit, aby den co den a každou minutu nemyslela na jeho mohutné svaly hrající pod sametově se třpitící srstí, na jeho bujné, nezvladatelné pohyby a ovšem především na jeho... Na co? Já nevím. Jsou zde jen 3 tečky. Počkat. Je jich to 7. Ubohá Sylvie. No. To je věc názoru. Onen zvrhlík, kterému se ondy ve chvilce slabosti hraběnka oddala, sice Samsonovi proklestil pěšinku, ale bylo zřejmé, že divoký hřebec by v Sylvíně lesíku i tak nedělal pořádnou pasu. Přes veškeré podobné obavy však Sylvie neustoupila. Kristián se žádných proseb o pomoc nedočkal. Kristián poznal, že zašel už příliš daleko. A jelikož by milované ženě nedal nikdy vážně ublížit, nechal Sylvii upadlou domdlob přenést do její ložnice, ošetřit a omýt. A když se k ránu probrala, choval se k ní tak, jako by měla jen zlé sny. Vlouznila ovšem v horečce. Zkrátka, jako by se nic z toho vlastně nikdy nestalo. Tak lacině nabízené a pokrytecké příměří ovšem hrdá hraběnka přijmout nehodlala. A teď zase ona dělala, že by nerozumí. Odmítala pečení a žrala květiny ve vázách. Odmítala víno a chlemtala vodu z bidetu. Tělesné potřeby konala na zdařbůh tam, kde to na ní právě přišlo. Po chodbách, v komnatách i v jídelně bez ohledu na hosty. Nakonec nezbylo rytíři nic jiného, než odklidit ji znovu, alespoň na čas do stáje. Jelikož byla ohlášena návštěva vévody pána celého kraje a poručníka oné komtesky Laury, které by si Sylvie tak krutě strestala. Vévoda se zmínil o nešťastném zmizení Kristiánovy ženy a vyjádřil své politování. Naznačil rovněž, že je na čase nabrat nový dech a začít znovu žít a milovat možná ženu ještě vzácnější a lepší. Poukazoval tím jasně na komtesku Lauru. Rytíř se obával protivit se přímo vůli svého vévody a tak poslední Kristiánovou nadějí, jak vyváznout z vlastní pasti, bylo spolehnout se na Sylvínu povahu, která jistě lhostejně nepřepustí své místo po manželově boku jiné ženě a přestane s tou hloupou hrou. Začal se tedy komtesce Lauře dvořit. Nejokatěji právě tehdy byla-li u toho Sylvie. Co soudíte o myšlence svého poručníka, pana vévody? Vždy se podvolí jeho vůli, můj pane. Dobrá, ale co vy soudíte o mně? Budu vám tou nejlepší a nevěrnější ženou, pane rytíři. A má žena?
Co jestli někde v lese přežila? Myslíte? Hm? No, rozhodnutí je na vás, můj pane. Jestli mě nechcete... Ale chci, jistě, že chci. Pojďte, uděláme si pohodlí. Uděláme si jej raději támhle. Tam to bude lepší. A počal komtesku vášnivě líbat. Spíše proto, aby viděl, jak to zapůsobí na Sylvii. Sylvie však mlčela a v klidu okusovala blízký keřík, což rytíře přivedlo k takové zuřivosti, že ve snaze vzbudit v ní konečně žárlivost hrubě vtrhnul přes komtesčiny spíše formální protesty do její kapličky, aniž si předem rozvážil, že na jejich dvířkách zanechá nenapravitelné škody. Snad také proto ono znesvěcené místo raději hned vykropil, a to pro jistotu několikrát za sebou. Každý takový bohulibý skutek dojde uznání, a tak i Lauřinu břichu bylo požehnáno a rytíř již neměl na výběr. Nechtěli navždy ztratit čest a pohněvat si vévodu, musel Lauru učinit svou ženou. Od té doby už Kristián neměl odvahu zajít do stáje a jen u podomků se ujišťoval, že Sylvie má vždy dobře podestláno, čerstvou vodu a dostatek žrádla. Nemohl ovšem zabránit tomu, aby si ji často nesedlala Laura, která na ní ráda výjížděla do okolních vsí. Trpěl výčitkami svědomí a často o samotě plakal. Jednou přijel bohatý cikán, vyhlášený koňský handlíř, a při prohlídce stájí se mu Sylvie velmi zalíbila, ježto klisnu takové rasy ještě neviděl. Mondi, co je to za zvíř? To je pěkná mladá klisnička, vychvaloval Štolba. Pěkně rostlá, zdravý chrup, pěkně osvalená, zdravé nohy. Když jej Laura ujistila, že Sylvie je čistokrevná a z dobrého rodu, nabídl za ní překrásný nádelník. Laura po šperku velmi zatoužila. Vždyť je stejně vrtošivá. Nesnáší se s ostatními a ani na chov se nehodí. Tak co je vám po ní, Kristián? Kdyby tak vévoda věděl, jak málo mě máte rád. Tak dost. Nechme té hloupé hry. Řekněte, že jste moje, prosím. Já bez vás nemůžu žít. Víte to. Sylvie, vida manželovo zoufalství, schroupala pouze nabídnutý cukr, pohodila rujně hřívou a pohrdavě odfrkla. To je přece tak smutné. Jenom ve chvíli, kdy ji odváděli od rytíře ležícího v slzách, ohlédla se po něm naposledy a pouze na malý okamžik byste mohli spatřit v její tváři kratičký úsměv. Triumfální úšklebek člověka, který se kochá svým úplným vítězstvím. Opravdu klobouk dolů před vaší chotí. Přiznávám, že příběh mě skutečně natolik rozptýlil a zaujal, že jsem nesledoval čas. Pokud máte takových dopisů víc, pak vám jistě pomohou snášet osamělé večery slaměného vdovství a nehledat jinde nějaké povrchní kratochvíle. Pokud chcete, má knihovna v severním křídle je vám k dispozici. Myslím, že si každý před spaním v posteli něco rád v klidu přečte. Opravdu je už pozdě. Nevěřili byste, jak já se dnes těším do postele. Půjdeš už také, drahý? Šlechta chodívala spát až k ránu. Lauřina matinka ve své ložnici dostala ještě chuť na něco malého. Stejně tak manželé Martiniérovi. Otec Antonín si pak v knihovně pana de Gramont vypůjčil jeden silnější filozofický svazek.
Laura v ložnici hraběnky Sylvie spala špatně a celou noc ji trápila noční můra. Nakonec ji vzbudili sluhové, přepisující dopis tetovací jehlou tak, aby zůstal navěky uchován pro knihovnu pana de Gramont. Pane de Gramont, promiňte, ale Matinka říkala, že ráno odjedeme brzy a tak se jdu rozloučit. To je od vás hezké, holčičko. Buďte s Bohem. I Matinka. Já jenže pojedeme do Versailles a možná budeme mít tu čest navštívit vaši paní de Gramont, tedy Sylvii. Ano. To je docela dobře možné. Já jen chtěla bych vám pomoci v případě, že byste potřeboval něco vzkázat. A nebo třeba doručit nějaký krátký písemný vzkaz. Muselo by to být něco nepříliš rozsáhlého. Ale divila byste se, jak někdy i pár rychlých tahů per potěší srdce. Dobrá. Vážím si vaši laskavosti, slečno Lauro. A slibuji, že se v tom vzkazu zmíním o vás velmi pochvalně. Brzy poté vypukla francouzská revoluce. Její dějiny jsou však už natolik známé, že zde můžeme přestat.